Battlefield 2042 dostane 7. června update a s ním i 5. sezónu s názvem New Dawn. A v tomhle videu se podíváme na novinky, které 5. sezóna přinese. Hlavní novinkou tak je mapa, která se jmenuje Reclaimed a je zasazena do českého prostředí. A konkrétně by to mělo být do okolí Zlína, kde v gameplay na pozadí můžeme právě vidět budovu s nápisem Zlín chemické zpracování. Bohužel se mi nepovedlo najít, jestli se jedná o nějakou skutečnou lokalitu v okolí Zlína nebo ne, ale podle mě se bude jednat o fiktivní lokaci, kterou si vývojáři vymysleli. Ale k samotné mapě a jak se bude hrát. Mapa naštěstí není tak obrovská jako jiné mapy z Battlefield 2042. Je poměrně lineární a ideální snad pro všechny styly hraní. Navíc mapa je jenom pro 64 hráčů, takže je to zase trošku vrácení k staršímu designu map, což je za mě jedině dobře, že dostaneme klasický Battlefield zážitek, na který jsme byli zvyklí z předchozích dílů. Ale pokud byste si tuhletu mapu chtěli zahrát ve 128 hráčí, tak furt to bude možnost, portálu by tohleto mělo jít. Co jsem tak z gameplay pochytil, tak nejlepší zbraně pro tuhle mapu budou asaultky, jelikož se jedná o mapu, kde budete mít spíš střední až trošku delší vzdálenost, tak asaultky jsou tady na tu mapu úplně ideální. Mimochodem gameplay na pozadí není bohužel můj, je to stažený gameplay a odkaz ještě tak na ten gameplay budete mít v popisku videa. Každopádně na to, že ta mapa nepatří mezi ty největší, tak i přesto tady fungují vozidla celkem dost slušně. Jak mimochodem můžete vidět i na pozadí. No a pokud se řadíte mezi ty lidi, které hráče s vozidly naprosto nesnáší, tak pro vás mám dobrou zprávu. Jednak nejste sami. A jednak po mapě budete mít rozmístěné protiletecké kulomety a nově s 5. sezónou přibude RPGčko a granát, který uděluje poškození vozidlům. A když už jsem u těch nově přidaných zbraní, nesmím zapomenout na GF-46, což je nová asaultka, která svým vzhledem hodně připomíná asaultku G36C. Každopádně GF-46 je perfektní na střední a dlouhou vzdálenost. Ta zbraň rozseká v podstatě kohokoliv, kdo si ji postaví do cesty. Na krátkou vzdálenost taky ujde, ale není to zrovna silná stránka té zbraně. Další zbraní tak je Desert Eagle, neboli zkráceně Deagle. Taky neskutečně silná zbraň, v podstatě všechny zabijete na dvě rány a do hlavy na ránu. Vypadá dobře, zvuk má taky super a to samé platí i o animaci přebití. Další novou zbraní tak je SCE Bar, jedná se o sniperku. Tady bych řekl, že se bude jednat o nejoblíbenější bolt action sniperku ze hry. Protože má obrovskou variaci attachmentů, rychlou střelbu, vysokou rychlost vystřelených projektilů a za mě má i super scope. Každopádně kromě nových zbraní vývojáři přidali i attachmenty k některým portál zbraním, takže teď budou více kompetitivní v porovnání s aktuálními zbraněmi. A kromě tohohle všeho, tak se konečně dočkáme i předělání mapy Hourglass, která za mě byla jedna z nejhorších map tohle Battlefieldu, takže jsem opravdu rád, že tu mapu předělají. Podle ukázky to vypadá opravdu zajímavě, ale budeme si muset počkat a uvidíme, jestli ty změny budou dostačující nebo ne. Jestli si myslíte, že tohleto video je dostačující a chtěli byste vidět další podobná, tak můžete dát tlačítko odběr a už vám žádné moje video neunikne. No a kromě tohohle všeho, tak budou vývojáři upravovat přesnost automatických asaltek, protože některé jsou teď opravdu jak lasery. Dále upraví kameru při sprintu, takže teď budete sprintovat podle toho, jakou zbraň budete mít v ruce a od toho se bude odvíjet i animace sprintování. A mnoho dalšího. Věci, které vývojáři změní nebo upraví, je daleko víc, ale řekl bych, že tohleto je to nejdůležitější, co nás 7. června čeká. Každopádně by mě zajímalo, jak se na novou sezónu těšíte vy. Jestli máte v plánu si novou sezónu zahrát či nikoli? A pokud Battlefield 2042 ještě někdo nehrál anebo dlouho nehrál, tak vřele doporučuji. Za první je v EA Play, takže za 99 Kč na měsíc si hru můžete vyzkoušet a řekl bych, že je teď na to i ten nejlepší čas. Každopádně jsme už na samotném závěru videa, já vám moc krát poděkuju za sledování, jste naprosto boží, dosáhli jsme po strašně dlouhé době 1000 odběratelů, když tak děkovací video nebo speciál, budete mít v popisku videa, kdybyste se náhodou na to chtěli dokouknout a já se sama rozloučím. Mějte se krásně, užívejte si zbytek dne a zatím čus.